Výstava František Drtikol, fotograf, malíř, mystik, kterou uspořádala Galerie Rudolfinum ve spolupráci s Umělecko-průmyslovým muzeem v Praze, představuje veřejnosti poprvé po velmi dlouhé době podstatný průřez jeho dílem. Jméno Františka Drtikola bývá obvykle spojováno pouze s fotografií. Zapomíná se přitom, že Drtikol byl ovšem především mystik a myslitel, který pracoval v nejrůznějších médiích, v kresbě, v malbě i v grafice. Tato výstava zahrnuje nejpodstatnější kapitoly Drtikolova díla a naznačuje, jakým způsobem se vyvíjelo Drtikolovo myšlení. Od nejstarších děl z počátku 10. let, kde již tehdy krystalizovala některá témata, která později rozvíjel až do konce své dráhy ve 40. letech v obrazech. První kapitola výstavy, nazvaná Ukřižování, poukazuje k výchozímu bodu Drtikolova hledání. Tím bylo v našem prostředí zcela samozřejmě křesťanství. Snaha intenzivně prožít hlavně novozákonní zvěst vyústila v exaltovanou sebeprojekci v postavu Krista. V dopise z roku 1914 Drtikol píše: tak chtěl bych umřít, jak Kristus, rozpjat, přibit na kříži. Drtikol se obrací k vypjaté formě mysticismu v duchu dobového symbolistního myšlení. Událost kříže, Golgotu, tematizuje v nejrůznějších polohách. Tématu Salome se Drtikol věnoval v úzké vazbě s dobovou duchovní atmosférou 10. let. Jeho zájem však přesahoval až do 20. let, tedy do doby, kdy vedl v Praze svůj proslulý fotografický ateliér. Vedle zakázkové portrétní fotografie vznikaly právě v tomto období jeho nejslavnější fotografie ženských aktů, které jsou z Drtikolova díla nejznámější. Drtikolův zájem o ženské tělo však neulpíval pouze na povrchu, ale byl mu vždy prostředkem k vyjádření hlubších obsahů. Podobně je tomu i u třetí kapitoly nazvané Vanitas. Téma marnosti, poukazu ke smrtelnosti člověka, neodvratnosti jeho konce, nesouvisí u Drtikola jen s křesťanstvím. Již od 10. let se u něj probouzí zájem o další nauky, jako byla antroposofie, taoismus, tibetská kniha mrtvých, kterou mimo jiné přeložil do češtiny, a buddhismus. Drtikol ve svém hledání začíná jakoby od konce, od poznání konečných mezí, aby si později mohl otevřít svou vlastní cestu k absolutnu. Téma cesty se objevuje v Drtikolově díle velmi záhy a na ní poutník kráčející ke svému cíli jako symbolika uzrávání. Ve svých 50 letech, téměř v závěru své fotografické kariéry, se Drtikol zobrazil v autoportrétu jako nahý poutník, opírající se o hůl z 9 články, které symbolizují 9 bran, nimiž je třeba projít za poznáním. V sérii raných děl z 10. let Drtikol předznamenává svou duchovní pouť, na níž později vykročil.
Pátá kapitola, nazvaná Matka Země, je velmi obsáhlá. Téma prostupuje celou Drtikolovu tvorbu a zřetelně dokládá jeho tvůrčí invenci ve všech oborech, jimž se věnoval. V malbě, kresbách, pastelech, grafikách a samozřejmě i ve fotografii. Již v raných kresbách z 10. let se objevují motivy, k nímž se později vracel ve fotografii, některé náměty jeho pastelů se opakují v grafikách a po mnoha letech se vynořují i v obrazech. V pozdním díle se téma vrací v abstrahované podobě, různě se prolíná a transformuje. Drtikol přes všechny stylové proměny zůstává v zásadě věrný výchozímu impulzu symbolické atmosféry, která ho svou otevřeností k přesahům formovala a nasměrovala na jeho další cestu. Název 6. kapitoly, meditace, vzývání, poukazuje k velmi důležitému momentu. V roce 1924 začíná Drtikol usilovně pracovat na svém vnitřním zdokonalování pomocí meditace a koncentračních cvičení, aby později prožil hluboká mystéria. Duchovní růst, okamžiky probouzení se zřetelně odrazily v jeho tvorbě. Ztišená lidská bytost, uzavřená vnějšímu světu, se vypíná v mnohdy extatickém gestu směrem vzhůru, ke světlu, k Bohu, k absolutnu, k osvobození. Osvobozená duše a její různé aspekty jsou jedním z důležitých Drtikolových námětů. 7. kapitola, nazvaná Svět duše, syntetizuje část výsledků Drtikolovy duchovní cesty. Symbolické, odhmotněné bytosti vyzařují božské světlo, což vypovídá o poznání jiného stavu vědomí jejich tvůrce. Předposlední kapitola má název Odpoutání. Drtikol jako jeden z prvních u nás dospěl k započetí dialogu mezi křesťanstvím a buddhismem na podkladě praktické osobní zkušenosti.
Prvotní setkání s evangeliem u něj oplodnilo později poznávání dalších duchovních směrů. Tato zkušenost se odráží v éterických postavách, vrhajících se za světlem a symbolizujících odpoutání se od hmoty s jasně vyjádřenou touhou po absolutnu. Domnívám se, že František Drtikol je jeden z nejvýznamnějších umělců 20. století u nás, zvláště v jeho první polovině. Je to velmi slavný fotograf, který se proslavil u nás, ale i v zahraničí, a který vytvořil kromě toho dílo, které je nesmírně obsažné svými myšlenkami, svou filozofií, svou tendencí ukazovat na mystické náměty. A toto dílo je skutečně fenoménem naší výtvarné kultury. Poslední kapitolou, nazvanou Světlo, vrcholí Drtikolova tvorba. V jeho zápiscích můžeme mimo jiné číst: když vidíte světlo, to velké světlo, to není to pravé. To je dvojnost. Teprve když vidíte stejnoměrný jas, takový přísvit, kterým je vše ozářeno, bez stínu, to je to pravé. Poznáváte nakonec, že vy sami jste tím světlem, které vše osvětluje.